Kolegyně a kolegové, prakticky každý den endodonticky ošetřujeme ve své praxi kořenové kanálky. Ať použijeme metodu centrálního čepu nebo laterální kondenzací za studena, v závěrečné fázi musíme zkrátit gutaperčový čep. Každý z nás k tomu používá různé techniky. Nejčastěji pomocí nahřátého kuličkového cpátka nebo exkavátoru. Novým, velmi rychlým a přitom levným pomocníkem je tuškový elektrokauter. Dokáže nám zkrátit v několika sekundách gutaperčové čepy na potřebnou délku. Nyní vám předvedu použití tuškového elektrokauteru na modelu a potom v krátkém videu v ústavu.